Takže co se děje, já vás vítám u mýho dalšího videa. Dneska to je takový neobvyklý video. Máme tu kolu a sůl. Viděl jsem to v Bořiči Mítu a moc se mi to líbilo. Tak jsem si říkal, proč to neskusit. Vidíte, opravdu vás sůl. Jo, a ještě jsem zapomněl zmínit. Za kamerou je Dragix. Jej. Pozdrav. Ahoj! A já bych řekl, že můžeme jít na to. Pojď blíž. Teď má ten Garfield okolo, než ty. Tak čučte. Koukejte, já jsem se takhle vohnul. Ten klucík to tam Můžem? Jo! Bacha. Točíš to? Jo! Toč to. Fuj. On si na to šáhne. Oho! Ježišmarja. A teď to jdeme vylejt. I believe I can fly. A já bych se s tímto videem chtěl s váma rozloučit. Pokud se vám toto video líbilo, zanechejte like. Pokud ne, tak mi to napište do komentářů. Když tak zanechte i odběr. A já se s váma loučíme zatím. Čus!